Tak čau lidi, my se u nového videa. Dneska tady máme typy trenérů s Martinem a Honzou. Čau. Čau. A jdeme na to. Vstaň, to bude dobrý, dělej, vstávej, hra. Já to nedám. Ne, on to dá. A ty vstávej. A hraj. Hej, však to byl foul. Barenu z očí. Otevři ty trošku oči. Jste to neviděl? Že mu ta šlápe na nohu? Hej, penalta. Kup si brejle. Marný rozočí, jdi do píče, vole. Jsem to slyšel, dostáváš červenou kartu. Hej, foul. Meleš ty vole! Však ty jsi to neviděl, vole. Ty neviděl, vole. Co, vole? Ty vole, že ten klub tak dlouho je, ty vole, tady jen čekám už to 2 hodiny, Ale trenér omlouval se, ale přesně pozdě. A tak seš tady, jo, no. Za každou minutu 500 korun, no 500. No? Dával mi 500? Prostě já si jenom tady chodím každý den a vy chcete po mně 500 korun, nebo já nevím, Každý den, ale každý den máš pozdní příchod. no tak to já nejdu, takže na odklad. Tam je padní! Takže lidi, my doufáme, že se vám typy trenérů líbily. Pokud ano, zanechte like a zatím čau.